Před 19 lety našel tým archeologů vzácné předměty v průběhu výzkumu při stavbě Pražského okruhu v úseku Řepě-Ruzyně. Dnes jsou k vidění ve vestibulu v Muzeu hlavního města Prahy. A je rozhodně na co se dívat. Tento soubor se skládá jednak z kamenných sekerek, dvojího typu z jednoho sekeromlatu a máme tu také tři polotovary a pískovcový brousek. Místo nálezu se nacházelo v polikulturní lokalitě, kde byly archeologické objekty z nejrůznějších období pravěku. V jednom z těch objektů, v takové kruhové jámě, jsme našli ještě výklenek a v tom výklenku, když jsme zkoumali blíže, co to asi může být, tak v tom se našel právě tato skupina kamenných nástrojů. A nebo třeba zbytky pravěké keramiky. Právě díky těmto střípkům z nádoby s vypíchanou keramikou z mladší doby kamenné bylo možné nález přesněji datovat. Keramika, která se našla ve výplně té jámy, nám umožnila zadatovat tyto kamenné předměty do období neolitu. Což konkrétně u tohoto nálezu dělá asi 4800 až 4500 let před naším letopočtem. Nástroje ukryl do výklenku pravděpodobně jejich výrobce. Jeden z předmětů, brousek, je vyroben z pískovce, ostatní z takzvaného metabazitu. Je strašně zajímavé, že kamenné nástroje z této horniny se našly až v severní Itálii, takže se s nimi obchodovalo po celé střední Evropě. Než se předměty do vitríny z depozitáře dostaly, museli projít očištěním a konzervací. Vědci pak bádali nad souvislostmi a vše sepsali do odborné publikace. Broušené nástroje jsou v muzeu k vidění do 30. prosince. Poté je čeká trasologická analýza neboli zkoumání mikroskopických stop. Z nichž je možné odvodit, zda byly předměty používány či jak byly vyrobeny.